Efektové zařízení kukačka. Kukačka. Jsou to takové dva měchy, které jsou napojené na píšťaly, ty se dají naladit. A tu kukačku jsme používali teďko v neděli právě v Sherlocku Holmesovi, jakože znázorňujeme přírodu. Pokud se to člověk nenaučí, tak potom ty měchy, když se to dělá špatně, tak to vypadá takhle. To nic není, ale pokud se veme trošku síly do toho. Můžu si to zkusit? Ano. Tak já to udělám určitě špatně. To je takhle, se to nedělá. Ano. A zkusím správně. No, vypáčíme. Vypáčíme. Tak, ukážeme, jak jsme páčeli. Teď se mi zaklá. Takže pánové přinesli opravdu tolik věcí, mají na to celý kufr. Můžu opravdu tedy dosvědčit, že je to skutečné páčidlo, skutečná pokladna? Ano. Tak ano. a zní to takhle. Někdo si myslí, že když veme kopítka, že udělá jako takhle jenom, že to jsou kopyta koně. Tak to prostě není. Člověk to musí mít naposloucháno, takže i krok koně, jo. Asi třeba může potom přejít i do klusu. Ano, takzvaný shuffle, tečkovaný rytmus. A nebo do cvalu. A já do toho udělám zvíře, které si myslím, že by se tam hodilo. Jakže se tomu říká, tomu nástroji, který jste přinesli, a je takový univerzální, jeden z těch mnoha? To je naše univerzální brzadlo. No a dá se na to vlastně znázornit celý lidský život. Od početí přes třeba rozvod, kdy práskne dveře o skříně a vem si už všechno. Zavře, až po rakev, kdy se za váma definitivně zaklapne víko. Použijeme magnetofonové pásky a budeme dělat kroky v porostu. Dokonce nám začíná sněžit a už se brodíme sněhem. Tak jsou to naprosto věrné zvuky. Co to je za sáček, co je v něm? To není jen takový nějaký sáček, už to vidí i kamera, ale můžete si to vyrobit i doma. Je to prezervativ naplněný solamilem a krásně vrže.